Ahoj, děti, podíváme se na stranu 33. Je nadepsána pamětné dělení pomocí rozkladu. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček. Vidím zde příklad 39 000 děleno třema. Jak na to? Dělence si výhodně rozdělíme na dvě čísla a každé zvlášť vydělíme. Oba podíly sečteme. Tak, jak je to tady uděláno? 39 tisíc děleno třemi, výhodně rozdělíme, čili na dvě čísla, na desetitisíci násobek čísla 3, to je 30 tisíc a 9 tisíc. Teďka obě dvě čísla vydělíme: 30 tisíc děleno třemi, 3 děleno třemi 1, 4, 0, 10 tisíc plus 9 tisíc děleno třemi, 9 děleno třemi 3, 3, 0, 3 tisíce podíly sečteme, 10 tisíc plus 3 tisíce rovná se 13 tisíc, obdobně 390 tisíc děleno třemi, čili výhodně rozdělíme na juj. 100 000 násobek, čísla 3, 300 000 a 90 tisíc, vydělíme, podíly sečteme, rovná se 130 tisíc a jdeme se podívat na první cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte a jdeme počítat. 24 tisíc děleno dvěma. Výhodně rozdělíme na 10 hm, tisíci násobek, 20 tisíc děleno dvěma a 4 tisíce děleno dvěma. A teďka vypočítáme. 2 dvě děleno dvěma rovná se 1, 4 nuly k tomu 10 tisíc. Plus 4 děleno dvěma 2, 3 nuly 2 tisíce, 10 tisíc a 2 rovná se 12 tisíc, ale tenhle ten zápis je takový nějaký dlouhý, já to budu psát tady nad. Jo, 45 tisíc děleno třema, no. Napadne nás, že rozdělíme na 40 tisíc a 5 tisíc, ale to se děleno třema nepomůžeme. My musíme výhodně tak, aby jsme mohli. Takže 10 tisíc násobek je 30 tisíc a 30 000, nebo 45 tisíc rozdělíme na 30 tisíc a 15 tisíc. Teď můžeme pěkně dělit. Tak, tohle je 10 tisíc, 15 děleno třema rovná se 5, 3, 0, 5 tisíc, takže 10 tisíc plus 5 tisíc rovná se 15 000. Tak, jdeme dál. 280 tisíc děleno dvěma, takže rozdělujeme na 200 tisíc a 80 tisíc děleno dvěma, to je 100 tisíc plus 4. 40 tisíc, takže máme výsledek 140 140 tisíc. Tak, zkontrolujeme. Jo, jo, jo. A pokračujeme na další stránce. Tady už musíme rozdělovat sami. 32 tisíc děleno dvěma. Tak, ne 30 tisíc a 2 tisíce. Ne, ne. 10 tisíc násobek. Takže to je 20 tisíc. Děleno dvěma a 12 tisíc děleno dvěma. Tak, tohle: 20 tisíc děleno dvěma a 10 tisíc, 12 tisíc děleno dvěma šest tisíc, takže součet podílu 16 tisíc. Tak, 96 tisíc děleno 8. Jak byste to rozdělili? Na 10 000 násobek, 80 000 děleno 8 a no, 16 000 děleno 8. A teď počítáme, tohle je jasné, to je 10 000, 16 děleno 8 2 a 2 000, 3 0, pardon, 2000 2000. Takže 10 tisíc plus 2 000 rovná se 12 tisíc. Tak. 420 000 děleno třema. Říkejte, jak rozdělíte? 10 000 násobek, ne, 100 000 násobek. Kolik? 300 000 děleno třema a? No, 100. 20 tisíc děleno třema. Tak, tohle to je 10 tisíc. 3 děleno třema 1 a 5 0, jo. 12 děleno třema 4 a 4 0, 40 tisíc. Takže 140 tisíc. Podíváme se na řešení. Máme správně. Tak pochopili jste, jak se lze vypořádat s pamětným dělením pomocí rozkladu? Jestli aspoň trošku ano, tak jsem moc rád.